Tohle video je sponzorované stránkou Minecraft Recenze. Odkaz na tuto stránku je www.mc-recenze.cz. Dobrý den, dámy a pánové, vítejte mého nového videa ze hry Minecraft a z naší série Jak si vytvořit vlastní Minecraft server. Dneska se podíváme na plugin Skin Restorer, což je plugin, který vám přidává skiny do hry. Jak můžete vidět, tak mám varzácký skin a vypadá to, jako bych neměl koupený Minecraft, přitom já mám. Protože na serveru není plugin, který by tady tyto skiny zobrazoval. A to si ukážeme v dnešním díle. Dneska si přidáme na server plugin Skins Restore, který máte v popisku videa, můžete si ho stáhnout a přidat na váš server. Ukážeme si, jak ho nastavit a co všechno umí. Tak, jak jsme si ukazovali v minulém díle, jsem v programu WinCCP, který nám umožňuje nahrávat pluginy na server. Vidíte, tady mám na svém počítači ve složce pluginy soubor Skins Restore. Tady v našem serveru si rozkliknu složku Plugins a vezmu tenhle plugin a přetáhnu ho právě do serveru. Chvilku počkám, než se to přetáhne. Hotovo! Už nám stačí jenom zapnout server, který jsem vypnul předtím, než jsem začal nahrávat tento plugin, a připojit se na server znovu. A potom, co se nám zapne server a opět se připojíme, tak vidíte, už mám skin. Takže teď kdokoliv, kdo se připojí a bude mít originální Minecraft, tak bude mít skin. Každopádně to není jediná věc, kterou tenhle plugin umí. Tenhle plugin umí i to, že na sebe můžete vzít podobu nějakého jinačího hráče. Například napíšeme lomeno skin gamer. A jak vidíte, mám skin, který má teď aktuálně gamer. Nebo třeba můžeme dát Gogoman TV a máme skin, který má Gogo, včetně jeho Minecon pláště, který používá. Takto si můžete přihodit všechny skiny, co jsou ve hře, takže pokud máte nějakého hráče, který má dobrý skin, stačí napsat skin lomeno jeho nick. Můžete to vrátit zpátky tím, že dáte lomeno skin a váš nick. A tím se vám vrátí váš klasický skin, který máte, anebo si můžete zvolit právě skin někoho jiného. Tohle může být jako dobrá VIP výhoda pro třeba nějakého hráče, který si na vašem serveru koupí VIP, že si může nastavit skin, jaký chce. Já si myslím, že to je užitečný plugin už jenom proto, že vám na server zpřístupní skiny všech hráčů a jako malý bonus to, že vlastně můžete si nastavit skin kohokoliv chcete, třeba nějakého slavného youtubera. A to nejen youtubera, můžete si nechat nastavit i třeba skin creepera, můžete si nastavit skin třeba i zombíka, a tak dále. Můžete si nastavit teda i mobky, všechno možné. Tak jo, já vám děkuji, že jste se podívali tady na toto video, budu rád za každý like, odběr, komentář. Do komentářů mi napište plugin, který byste chtěli třeba natočit příště. Mějte se, a nějakého dalšího videa. Čau.